Živé muzeum gobelínu, tak se nazývá unikátní projekt Moravské gobelinové manufaktury ve Valašském Meziříčí. Živé muzeum je výjimečné tím, že návštěvníci uvidí nejenom exponáty, ale především, jak ty věci vznikají. Takže uvidí, jak se vážou ručně vázané koberce, jak se postřihují, pak můžou si prohlédnout restaurátorky, které restaurují vzácné historické gobelíny a samozřejmě i tkaní nových gobelínů. Prohlídka interiérů dílen není vázána na určitý počet návštěvníků. Mohou tak přijít malé skupinky i větší počet zájemců. Gobelínová manufakturní dílna byla ve Valašském Meziříčí založena koncem 19. století malířem Rudolfem Schlatauerem. Od té doby bez přerušení vytváří klasickými řemeslnými technikami originální gobelíny a nástěnné tapiserie. Už přes 110 let zde každodenně usedají gobelínářky k vertikálním osnovám, do kterých váží tisíce uzlíčků z různobarevné příze. Nikde jinde v republice takovou výrobu už neuvidíte. Každý gobelín či koberec má základ v uměleckém díle. V uplynulých 20 letech vznikl rozsáhlý soubor monumentálních tapisérií podle předloh předních českých výtvarných umělců. Cítění barvy, vidění struktury, tvůrčí přepis návrhu výtvarníka. K tomuto umění se špičkové gobelinářky propracují až za 10-20 let. Ve Valašsko-Meziříčské gobelínce se nové pravidelně poměřuje s uměním starých mistrů. Po druhé světové válce zde oficiálně vznikl obor restaurování gobelínů. Na záchraně poničených děl obvykle pracuje 5 až 8 žen. Hodiny strávené s jehlou, kleštičkami, vlnou a hedvábím se počítají na tisícovky. Během hodinové prohlídky se návštěvníci také seznámí s historickými stroji, které jsou svou konstrukcí naprosto ojedinělé. Nesmírně vzácný stroj postřihovačka z té doby, která samozřejmě funkční, pak přadenovačka, skačka, takže to jsou nádherné stroje, unikáty. Textilní díla vzniklá ve zdejší gobelínce jsou pravidelně představována na tuzemských i mezinárodních výstavách, zdobí soukromé i státní reprezentativní interiéry. Pro zájemce jsou několikrát ročně pořádány týdenní kurzy tkaní na dřevěných stavech. K dispozici je odborná instruktáž i materiál ke zhotovení vlastního koberečku. Prohlídka živého muzea končí ve Schlatauerově kavárně, jejíž součástí je galerie nabízející výběr utkaných děl. V prostorách, zařízených ve stylu přelomu 19. a 20. století, se koná i řada doprovodných akcí. Tam děláme kulturní pořady, nejenom o výtvarném umění, ale o historii regionu, o hudbě a spoustu dalších. Živé muzeum gobelínů umožňuje zájemcům navštívit gobelínové a kobercové dílny s více než stoletou tradicí za plného provozu a vychutnat si tak atmosféru tradičního uměleckého řemesla. Otevřeno je v pracovní dny od 8 do 14 hodin.